Čaute lidi, dneska vás vítám u nového videa, jsem tady společně s Majonesem. Čus. A dneska budeme hrát Brawl Stars. Jo. Jo. Jen tak, jakože si zapaříme a... Tak. Jdeme. Já jdu za Mr. P, protože... Já za Kouta. Abych nespadl z pohár. Kam? Je taky. Ty máš 500 pohárků, bro. To spadneš, jestli prohrám. Počkej, co máme za hru? Já nevím. GG. Dobrý, tak tu minulou hru jsme prohráli, že jo? Jo. Bohužel. Takže jdeme znova. Bacha. Dobrý, dostal jsem hity trošku. Lidi, já neumím moc bracho, ale... A trošku jsem trefil Edgara. No dobrý. A nebojte, dneska natočím video. Jo, dobrý no. Dobrý no. Pomoc. Drej. No GG. To je jedno. Tak znova. Můžeš. Jsi chtěl říct. Prohráli jsme teď další hru. No bohužel. GG. No je to GG no. Nebudem kempit, jdeme fightit. Jo, i hašak fajtím. Zabil jsem ho. Hezky. Pěkně. Dost. Tady nikdo není, dobrý. Ten Mr. P je dobrý, že dává dvojitý hit vlastně. Že to hodí ještě po něm a ještě to hodí za ním, takže. Na. Dobrý. Hilný se. Za tebou. Za chvíli se spawnu. 3, 2, 1, boom. Hello. Takhle. Cože? Vůbec neumím bratko, že ne. Ne. Zpět. Pomoc. Dobrý. No, tady máš. Ať se nažere hezky šalenka. Dobré. No, lidi, vyhráli. Takže tady jde proti nám. Jak se jmenuje? Tenhle, který mě zabil. Daryl? To byl Daryl, jo. Jo. Kdo je Daryl? On měl ten balonový skin. Takže lidi, už se spawnul tady MG Boxy. Yes. Hoši, tenhle kanál bude jenom o bravku, takže koho nebaví bravko, tak ať vypadne. Ne, tak nechci být tak zlej, ale tak, víte co, tak vím, že tady byl Roblox, ale Roblox mě oficiálně, pardon, ale nebaví, takže jako nevím, co tam mám dělat, totiž. Kámo, co to bylo? Bacha. Já vím, to nedáme. Hej, baví tě Roblox? Jo. Kámo, ty tam už nemáš co dělat, kámo. Bro, proč se nedal play again? Nevím. Takže tady jsme zase. Opět. Opět znovu. Tady je Leon. Společně s Rikem. Aha, Riko. No dobrý, já jsem na jeden hit. Od Rika. Rika. Dobrý. Tady je Gas. Dostali hity. Já jsem na hodně hitů. Na málo hitů. Já jsem měl účko. Dobrý. No. Takže jsme tady, další hru máme. Tohle bude asi naše poslední hra. Jo, a budeme končit. A musíte dát like, a dejte like a odběr. Jo. Takže
Zdrhej. Pipa. GG. To nebyla Pipa. To byla ta Mandy. Mandy. Ano. Takže asi čauky. Bye bye.